Takže čau, Mára, nový video, ne, kecám, nejsem Petr Mára, ale rozhodl jsem se natáčet videa a dnešní víkend je úplně stvořený na to, abych začal, protože je Evels a to Evels bude legendární. Aktuálně čekám na kamaráda, na Jirku Procházku, ten pro mě teď přijede a jdeme cvičit a víc vám řeknu potom, tak jdem. Tak jo, nakonec mám ještě trošku víc času, protože jsem vyšel dřív. A pokud nesnášíte kofein, tak tady mám předtréninkovku od Jirku Vacka, který je z Fitness 007. A je to za mě jako nejlepší pumpa, kterou jsem měl. Ještě mám oblíbenou z Jim Beamu, Tora bez kofeinu, ale tohle je za mě ještě lepší, je to lepší chuťově. Dobrý, tak mám Odos tady, který si mě nevšiml. Tak všiml si mě. Dobrý, tak já půjdu ještě dál, nevadí. Ty vole, kolotočáři. Zdar, kolotočáři! To budou mě mít sousedi rádi, no. Tak jo, akorát jsme dorazili do fitka a chtěl jsem akorát říct, proč to Evos je speciální, ale zrovna tady hrají písničky fakt na hlas, takže nevím, jestli to půjde použít, takže vám to řeknu potom, jak to cvičíme. Já jsem se akorát rozcvičil a jdem na rychlý trénink, ale jdu se zeptat Jirky, jak se mu cvičí, protože měl blbou registraci, nešel jsem mu zaregistrovat, takže jsem ztratil asi 15 minut, takže mě schválně zajímá, co řekne. Jak se ti cvičí? Tady? Úplně na p***u. Kámo, to budu muset vypípat, ale dobře, no. Teď vám ukážem jenom ze srandy posing, rozdíl mezi mnou naturálem 80 kg a Jirka je v přípravě, má nějakých 120 a tak měsíc před závodem teď. My jsme teda po tréninku a chtěli jsme tam teda natočit nějaký videa, ale bohužel jsme samozřejmě stali pozdě, takže jsme vůbec nestíhali, takže se snažíme teď dostat co nejrychleji na Evos, takže tam máte asi 2 záběry, už jsme tam dali ze strany ten posing, takže my spěcháme. Tak jo, už jsme dorazili na Evos a jsme tady v Letňanech, je to po x letech tady, takže mě zajímá, jaký to bude, protože předtím tady bylo vždycky v Hiltonu a bylo to fakt malý, bylo tam pár stánků. Co myslíš o tom, že to přesunuli sem zase na Letňany? Těžko říct, dlouho jsem tu nebyl, ale uvidíme. Tak jo, doufám, že budeme se slyšet, jsme se akorát dostali tady k Winter Teamu ve stánku a pomáhal jsem jim tady předělávat stůl, protože to bylo vlastně z druhé strany. Teď tady byl Jirka a fotografiádu, takže mám prostě nějaký záběry a to vám ukazovat, co je tady na expo.
Tak jo, a teď přichází hřeb dnešního večera s tím, že tady stánky už jsou teda všechny schovaný, ale teď bude prejudging open kulturistiky, takže pojďte se na to podívat. Front double bicep. Front lat spread. Tak jo, dneska je neděle, druhý den Evels a to, co jste viděli, tak asi vás překvapilo úplně stejně jako mě. Proto jsem říkal, že to bude legendární, bohužel jsem se pak nestihl k tomu vám to říct tam, protože tam hrálo tolik hudby, takže věřím, že ani to, co jsem nahrál, tak nebude moc použitelný. Ale popravdě, Chris na stage to je něco neuvěřitelného. To, že jsme kam před Evels, že tohle zařídili, ale nejen to. Přijel i Ronnie Coleman, byl tam s ním rozhovor, možná tam byl jenom omezený počet lístků. To expo, který vlastně tam udělali, potom přijeli další hvězdy, jako Smekám. Takovou show jsem ještě neviděl a to už jsem byl na hodně i zahraničních soutěžích. Samozřejmě jsem nebyl na expu, jako je FIBO nebo tak, a to se asi pořád nemůže rovnat, ale myslím si, že pro Českou republiku je to fakt velký posun. Já jsem byl naposledy na Evels v roce 2018, tam bych řekl, že to bylo ještě trošku jako větší, ale určitě to nebylo lepší, protože ty jména, které tady byly, tak masakr. Hi. What's up, guys? I'm here with Mark at the EVLS, and we have a great time here. And crush it, follow this guy. Thank you. Thank you. Vítěz Olympie, ale dnes poprvé v Open. A já doufám, že mi pomůžete ho přiznat. Ladies and gentlemen, please welcome on stage, Chris! Front double bicep. Front lat spread. Side chest. Back double bicep. Back lat spread. Side
tricep. Down and thighs. Relax. 212 velmi povedený přestup mezi loupny. Ale jak to bude dál? Stříbrná medaile, druhé místo, second place. Competitor number 5, Chris Boston! Tak.